V rámci výstavního cyklu Národního muzea s názvem Monarchie se v sobotu 9.3. konala v Kinského zahradě malá ukázka toho, jak se vařilo vojákům za Rakouska-Uherska. Tohle to je jeden z doprovodních programů, který je sloučen s výstavou Krmné jídlo žrádlo. Nadšenci z klubu vojenské historie Karnivora z Benešova zde postavili svoji polní kuchyni a kolem jdoucím bez nároku na odměnu nabídli výsledky svého kuchařského umění. Dneska jsme schopni připravit 50 porcí bramboráku a polívky je zhruba 140 porcí. Teď jsem se díval do kotle, tak myslím si, že je tam nějakých 50-60 porcí. Členové klubu dbají na autentičnost jak své výzbroje a výstroje, tak i připravovaného jídla. Vlastně dnešní vaření je v podstatě menu podle dobového receptu Rakousko-Uherské armády. Horké pokrmy v chladném počasí přišly všem strávníkům k chuti. Taky se musí jako občas improvizovat, ale myslím si, že lidi jsou spokojení a že jim chutná.